Tak čau, to je tady ke Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u 6. dílu naší Let's Build série, to je části, kde tady stavíme ten náš podzemní domov a v tomhletom díle zase budeme pokračovat. Minule jsme tady postavili tuhletu trať a dneska bychom to viděl tak, že bychom ještě něco zkusili postavit dole v té chodbě, zkusili bychom tam udělat takovou nějakou koncovou místnost, případně ještě nějaký farmy, uvidíme, jak vyjde čas. Tak jo, chceš ještě něco jako na začátek říct? Ano, tak můžeš. Jo jo, jestli chcete, tak... No to ne, jestli chcete, to je samozřejmost, já dám ten kanál zakrýt do popisku tohohle videa, takže se klidně podívejte, taky tam točíš s kamarádem Let's Buildy. Dostavili tam středověký dům a teď myslím, že mě taky říkal, že půjdou na nějaký moderní. No, tam jsme mali jeden díl, že jsem to jen chtěl. Jsem to asi zle stlačil. Protože tam jsou dvě, víte, já jsem jízda. Mám dvě. Tak jo, čili já si pouštím stopky, jinak dneska máme sobotu 28. února, 2:30 odpoledne. No, to už je klasika, tak jo. Čili já ty kole, podle mě už můžeme prohlásit za hotový, nebo tam chceš ještě něco na nich dodělat? Já si myslím, že už asi ne, co? Teda je asi lak. Tak? Teďka to je pravda trošku lak, jo, dobrý, už se otevřel. Já už jsem zapomněl, co tady všechno máme, jako jsme se dva díly věnovali kolejím. Takže tady byla, myslím, tady naše pěkná ložnice. A tady jsou ty Sekirovi vesničánci. Vymenit. Inkognito musím být. Kladě on toho občas docela lagy. 16. Myslím, že to už jsme obchodovali. Pozerám. Se dva dohromady. Co to tam nabízí? Jo, to bylo tady? Tam. Chain legs. Tak jo. Co tady je? Tady jsou nějaký prázdný chodby, to už ani nevím, co jsme tady chtěli dělat. Moju počítač. Tady je taky prázdná chodba, zakončená. Tak já nevím, do jaký chodby se hneme dřít, tady na ty dvě nebo? Je mi to jedno. Je taky, tak si řekni. Řekli jsme si, že dneska bude takový let's build den, že tady to už chceme ten podzemní baráček docela ukončit, protože se tím už moc dlouho nezdržujeme, že ano? No. No pro mě bude těž celkom obo středověký dom, potom to moderná vila. No. A tak mě to jako baví. Jo, mě tady ty stavitelský videa taky baví. Čili já nevím, kterou chceš chodbu, vyber si. Tak, můžeme tuto. Tak jo. A to tady bude ještě tu dělat. Ještě jedna točka, tak já se jí zbavím. Počkat. Kde to je? A osmička. Bo. Což je dobré. Nic se tu nespawně. Tady teďka kolik? F3. Tady je sedmička, teďka jak stojím. Co tam kopeš? To je 7, to by se začal spawnulo. Tak ale máme tady stejně peaceful, tady na servere nastavený, takže... No. To tam bude, až to bude. Nevím. Teď to vykopeme jedno. Tam se za chvilku možná prokopeš k vesničanům. To nevím. Tak já bych na konci tady té chodby udělal třeba nějaký ty farmy, jak jsme říkali. Já tu mají dvě stěna jich. To říkali, sám prokopeš. No, tak to je ještě město dost. Tak to by mohla být farma. Nebo nevím. Nebo ten trezor, co jsem hovoril. Tak tady můžeš zkusit postavit trezor, to je taková příhodná tady to. Není to nějak moc dlouhý. Tam můžeš zkusit tu udělat nějaký trezor. Počkat to... Jo, tady to mě připomíná moje začátky, když jsem začal v Minecraftu, to se nestavilo nic jiného, než jenom podzemní baráčky. Jak jsem prvýkrát, tak jsem, ano, na taký strom si vyšel maličký. Jsem se bál těch rýšer. Tak. No, však já jsem ti ty své začátky vyprávěl, jak já jsem se bál. Úplně někam zalíst. Že jsem se bál, jestli tam vylezou příšery.
a teďka chci pojít, jak je tady to dlouhý. Kolik tady můžu kopat, ukáž? No, to moc široký není tady ta strana od té hlavní chodby. A sakra. Je to spíš budu muset navíc tamhle tím směrem, no. Uvidíme. A to už je celkem dlouho, co jsme se věnovali tady stavbě toho podzemního domečku, jak jsme se fakt dva díly věnovali těm kolejím. No. Ty jo. A tam toho jsme možná točili ještě před Vánocema, ty piko. Že to bylo už tak dlouho. Rožnice to jim jistě, že ještě před Vánocema, to jako vím s jistotou. No tady to. No. Vážný ten čas. Jak letí rychle. Tak, já si myslím, že taková hledejouka tý chodby bude stačit, co myslíš? Takhle dlouhý. Tak já to tady nadizajnuju. A pak sem doděláme ty farmy. Tak. Okej, vykopeme druhou stěnu. Teďka děláš ten trezor? Tak jsem si nevěděl, co tam vymyslíš. Takže tady to je široký, jak to jsou dvě, takže ještě dvě. No to máme po čtyřech? Jedna, dva, tři, čtyři, jo, no je to po čtyřech. Akorát tam je středok. To je to trošku nevychádza. Já to tak vyřeším. Tu urobím to, osvětlení. Trošku děkuji. Tři. Čtyři. Jedna, dva, tři, čtyři a přesně mi to vyšlo ta chodba. Provizorní osvětlení jsou tady točky. Ne, jsem to robil. To schody byl. Tady to jsou čtyři, takže to je jedna, dva, tři, čtyři. No a teraz. Aha, tady to nevychází o dvě, sakra. Jak je možné, že ta jedna strana vyjde přesně a druhá ne? Že to tady máme někde špatně spočítaný? A nebo nevím. Čtyři, to jsem blázen. Pěkný. Kde ty? Tak ještě strop uděláme. Tam toto. Obo, že by se to i otváralo. Jak chceš, to už je na tobě, udělej to, jak myslíš. Vyzkoušám tu pistolní urobiť. Toto. Ne, budu mít tlačítko. A, zober to. Toto. Už to je všetko. Takže břízu, sandstone a jdeme na to. Sandstone, sandstone, sandstone. Tak. No nevím, či to na to bude město. Zkus to, bourat se to dá vždycky. No. Čekat teraz. Dobré. Ne, špatně. Tak. Tak. Teď se neskládáme ještě přízu. Aha, takže mám Co tu proborám k vesničanům? A do strany to tam nějak nejde udělat od těch vesničanů. Počkej. Jakože bys to udělal na druhou stranu. Ale... Dobré, všetko vyšlo. Ukáž. Akurát... To už tyto jsou otvorené. Počkej. Se překopím tímto. Tam by tím se nemyslím nic nebylo bej. No. Tak to teďka osvětlení, takže to jsou schody a glowstone, to je kolik, to je tři. Tři glowstony, hej. Jedna, dva, tři. To bylo vlastně vyndě. Počkat, to máme nějak od sebe, že jo? Ty si jedna vždycky. To je jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest a... Ne, to je vyndě. To je jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest,
Čili tady tak to budou schody. Jedna, dva, tři. Tak to a tady to sem samozřejmě přesně nevíde. Škoda, nevím, je to tu. Malo města. Taky to tady nevychází, no. Fejo. A co, já se tady s tím nějak poradím. Tak já vím, co to urobím. Že tady to můžu žát pryč. Tady jsou glowstone jako osob. To je nějaký malý. To je to všetko. Co tady to? To taky. A jak vykopat místo pro farmy. Čili tady na tu stranu moc kopat nebudu, tam to vykopu maximálně. Já spíš udělám do dálky ty farmy. Čiže se to tady prokopal třeba tři. Kaž by to vypadalo, to tady pár zajímavě. Počkej, jaká to samý tady jedna, dva, tři. A zase dozadu. Je teďka kolik to je? Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Deset? OK. Jak to tam jde? No zatím dobré. Jsem to vyřešil, že jsem tam dal ty železné dvere. Jo. Tady zrubu tady ten šutr. A to bude deset. Možná přijdem. Jedna, dva. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A teď se zkusíme, jestli se potkáme na druhé straně. A jsme tu, přesně to vyšlo, paráda. Jinak až tady ten podzemní náš bunkr dostajíme, tak zase dostanete se ke stažení, takže jako to bylo předtím. Klasika. Jo. Co bude jako další věc bylo, jsem se hovoril, že ten hrad. Jo, že si zkusíme, no, asi to nebudu prozrazovat, necháme to jako překvapení. Kde jsme to hovorili v tom minulém díle, ten soutěž, kdo postaví krajší rovně. Jo, moc, že jsme to už potom říkali až za kamerou, že jsme dotočili, že jsem to potom říkal. Nic to nepovedal. To je jedno. Buď to už to ví, nebo ne. Já nevím už. Přesně. A když ne, tak teďka aspoň budu mít takový náznak, že to bude hrát. No. Jako naše další stavba. Já to něco vyzkouším. OK. No tak to jako dolar nevyzerá. Fuck. Můžu se jí podívat, nebo si to radši netroufneš? Mě tam pozvat. My to ani nevím, kde tu, malo města. Je malo místa. Kač? Taková banka úplně. Tolko těch... Iron Blocků. Jo, pěkná místnost, pěkná místnost. Tak jo, čili teďka to tady... Tady jako prokopu dozadu. To už bude konec. Tak uděláme lávku. Paráda. No, a tady to můžu ještě prokopat malinko dozadu. Je to jsem si teďka uvědomil, jak by to mohlo vypadat, že jsem si malinko změnil nápad, co jsem měl. Tady to ještě v tom případě malinko prokopu. Tak osvětlené to je.
No, já se jestli slyšet, tak tady by si ťukám do myšky. Ha? Ty to slyšíš? Počkej, že ty jakože? No, jak já tady teďka ťukám do myši třeba teďka. A boha, já jsem ťukal, no tak jsem myslel, že já. Bo já to ťukám A, teraz. vidím tvoje jméno. Sice matně, ale vidím. A teraz? Ne, mě drží shift. Teďka okolo, že jsem to tam prokopal, jako to je jedno, Já jsem se odpojil. tři, čtyři, pět, šest, ale až teďka mě to napsal. Šest, čili tady to je další tři, či ještě tři. Jedna, dva, tři, a takto. Ještě tady tu část odkopu. Tak. Ale jsem si tady zničil točku, sakra. Už to mám, on teraz jakože to je trezor naznačiť. Nevím, já se jdem pozrieť na teba, co tu robíš. Zatím nic moc, akorát tady teďka kupu ještě místnost. Jsem si malinko přidělal nápad, co jsem měl v hlavě, takže teďka ještě malinko přestavuju. To mohla je natočit. 100 FPS, 80. Tak jestli chceš, tak to ještě můžeš zapnout. Tak už to nechám tak. No, jak Možná myslíš? další díl můžem. OK. Přesně na to by se bude štít. Teď zatím zadělám šutrem, protože to ještě něco budu potřebovat tady na to, to jsem malinko přepísk. Já už tam jako tam to mám on teraz. No. Značit, že peníze tu jsou alebo něco. Že to je trezor. Tak co měníme kámen za hlínu? Já už vím. Jo. Počká se ještě odkopu tady tu část. Tady jsem potom ještě něco naskládám. Dík. Čím si vodu. Není možný. To není možný. Ne. To ty vesničani tam buchají s dverami. Tak to čekáš. Je, kdyby si tam dal železný. Potom mě můžeš vůbec na počítač. To jsem jim tomu robil. Skládáme třeba vodu sem. Tak jsem až přes pozdřet na můj trezor. OK, tam budu. To ještě jestli. To dělám. Ježiš, ne. Já to přišlo tobě, ne mě. Ne. Ticho. Můžeš se přizpozřít. Já ale tam budu. Já vlastně můžu vyplnit celý víno. Co se stane? Ať tam jdu. Už jdu. Ne. To bude kritizovat. To se ještě uvidí. Ty je dobře ty. Dobře ty, kde pak jsi? A tu jsi. Ty je dobře ty. Money everywhere. Ještě tu dám čestu, tak kde? Okay. Do toho tam. Do toho vyzkouším robit dolar. Můžeš vyzkoušet. Z green. Vony, ale tmavá, alebo taká tu světlu. Dilema. Ne žltu. Čekať. Také to S-ko urobím. Je retardované. Okay. Ježiš.
Daří se? Se mi podarilo. Teraz tak, teraz tu, teraz tu. Mně to vyzerá šestka. Jedno poječko mi tam treba. Ne! Ibin. Co pak, nedaří se, jo? Okej. Okay. Bych jsem dal preč. Bych jsem dal. Tak, tak. Já to bude pěkný, to bude pěkný. To bude šumět. A tak dobré, to se nedá. To nejde. Není možný. A všechno je možný. Toto ne. A jeme raudy tu nahážem. Budu tu to hore. A ještě mě jsem nechatil. Mhm. No tu hádžem emeraldy, tu tam bíjeme. A ti potom řeknu. Tak, tu to taky zastavané a tu to nič vzadu. Tu to tam, tak. Je zlato. A železo mě treba, železo tu je všade. Tak toto už nechám. Já idem ku vesničanom pozrieť, či nerobí nějaké prasačiny. Okay. Hovada. Aha, na počítači jsou obidvaja. Mně se to rozprávají pri něm. A se tam hodnotí něco, co si přečetli třeba. teď byl to dobrý lak. Hej. Teď úplně, já jsem tady položil něco a ono počítači ty. Kovažičku, kovažičku. Po kovesnici se nechodí dole pod stolu. Jak tě učili doma. To je dobrý screen, to si odscreenujem. Ti to potom pošlu, jsem dal na něho zoom. Dobře. Těším se. Hej, na seba tam teraz. Zekir tě vidí. S tou webkou. Dobre. Ano. Zekir má lepku. Jaké trávy vidím, iba stát, jo? No, nevím, či tam chcú ísť. Se jdem pozrieť von, čo je. Či noc, či deň. Ty kás bude noc. Deň. Ten? Mhm. Kdo? Ten říkal, že bude noc, to je jedno. Ja sa tu budem prichádzať. Parkour tu robím po těch trebdoroch na té knižnici. To je teďka v ložnici? Mhm. To se nám podarilo. Jo, jo, to se mně líbí, ta ložnice. Celá z vlny, tu musí být teplo. Akurát, že keď spíš na to, tak to pojde cez chodbu a tě uvidí. To je to. Co tu bude robit něco jiné, no tak to bude blbé. To můžeš třeba zkusit přidělat ještě nějaký dveře. Ježiši, já jsem si ľahol. Vat. Nebyla noc. Třeba už zapadlo zase mezi tím slunce. No, už je noc. Tak co jdu tak. Tak jo. Já se jdem okoupať. Můžeš. Ty jo, tady to je. To je pěkný, to bude pěkný tady to. Ještě to nadizajnuju. Čili tady to je dva. Ještě tady ty dvě odkopat. Sněčko, nezapadaj. To vyzerá těž dobré. Teda stavíme také. Mesiačík už jde. Jo. A já se budem koupat. Prozatím takto. Tady to se nevíde. No dělej, co tam děláš tolik? Ta marihuana myslí, že poraste rychle. Hej, vidíš, veď my tu ani nemáme v tom hornom to ani osvetlené. Pri tých schodoch. Tu je taká tma.
Ani tu podlahu nemáme urobenú. No. Ty jo. Z čoho tu dám podlahu? Z čoho chceš? Šmara. Uviem čo. Totok. Totok. Bude to trebené. Ráda. Tři, čtyři. Tak jo. Dobro, já stojím tu. Toto dám. Toto tady zase. Já za chvilku budu mít farmu, my tu už to jenom designuju. Tu bys mohl dát jeden glowstoneík. Hej tu. Dobré. Robím. Kde teďka seš? Hore. Já. Když jsem na výdverách. Já upustím. Tu robím tu podlahu, protože tu je vždy stone. No. Nemám čo robiť. Takže chceš, tak já za chvilku zavolám a můžeš tady udělat strop? U farmy. Sa... To ne, ne. Je takový špinavý nedělám. A ještě zadarmo. Jak zadarmo? Zadarmo to nebude. A nebo si chceš, tak můžeš jít udělat do hlavní chodby tu koncovou místnost. Kde jsme říkali, že budeme mít tu fontánu. Robím podlahu. OK. Jak myslíš? Tak, to trošku se tady nechci zničit, protože by mi ty semínka vypadaly. Semínka. Tak... Afganistan. Zase. Víš, zase s tím opravuješ. Víš, jsem ti včera neposlal to, odkud to mám. Ani ten tu kábel jsem ti neposlal. Ne. To nevadí. Je to, že tak pošleš dneska. To je tady ještě sranda. Ne. Tak toho musíš zničit, no. Ne, tu, tu. Se za chvíli můžeš přispazit na podlahu. OK. Ty se budeš moci za chvilku podívat na tu farmu. Fontánku robíme spolu. Dobře. Se nějakou tu koncovou místnost. Tak já už na tu podlahu. O, vyzerá to dost dobré. Já. A s tím, jak to jde dole. Akorát, že to je jiné drevo, ale. No. Sami podarilo. Jsem vychytal. Zase použil zase ten samý design, jako máme? Skoro. Co jsi tam dal? Uvidíš. OK. Tak já se nechám překvapit. Toto to ještě urobím. Psi. Dobré. Tak. Teraz to vyzerá dobře. A urobím aj cestu k... Tomu. Vlakovému tomu. OK. Tak nádraží. Nadraží. Prosím, že to vyjde. 1, 2, 3, 4. Paráda, přesně tady ty dřeva vyjdou. Hej, já jsem tu místnost dobře odhadnul a to jsem tu nějak nepočítal razantně. To ty jsi frajer. To jsem si prostě jenom řekl, bude to takhle velký, vykopu to. Za to vyjde. Moju klasiku. Co jsem tvůj rituál? Ne. Klasickou cestu k tomu. Aha. Urobím tomu s pěkným osvětlením toto. A toto. Dobré. Ne, toto. Toto. Dávám ti plnou moc, udělej si tam, co chceš. Já ještě tu točku tady upravíme. Tak keď si mi to dával, tak dobré. Tak jo. A ještě strop. Pak nechceš udělat ještě strop. Farmy. Teda zrovna něco jiné. Okay, Si ho dorob sám. Tak já ho udělám.
Tak je zavolám, že se budeš moci jít přijít podívat. My jsem toho urobil dneska už dost. A taky. Trezor, potom ta dlaha tu v tej začiatnej miestnosti, teraz ešte tu robím cestu. Tak já jsem prokopal ještě kousek tu chodbu, teď pak jsem vykopal celou místnost pro farmu, téměř jsem nadizajnoval farmu, založil vůbec farmu, že jsem tady zasázel ty věci. Já jsem to také udělal málo. Poradil jsem ti s trezorem. Tak, teraz toto. Paráda, vykopaný to máme, teď si ještě jenom hodíme sandstone. Nemám sandstone, já nemám sandstone. Už je sandstone. Hop. Je to bude sranda, či tu bude, tady. Je to bude sranda, tady se s tím trefí, s tím designem. A myslím, že nic víc dneska už nestihne, protože už máme zase nahráno 29 minut, takže já myslím, že to doděláme a budeme končit tady ten díl. Tak to. Tak potom zase půjdeme hned potom další, jo? Ok, jak chceš. Tak ty jsi hovoril, že dneska natočíme věc dělně. Tak a jestli tě to už nebaví, tak můžeme dát něco jiného, jako já jsem to dal jenom jako příklad. A ne, mě to baví. Ok, tak dáme potom hnedka další díl. Zase tě nechci nutit do něčeho, do čeho by se ti přímo nechtělo. To mě to baví také dostávat. Jo, je to paráda. Teď se nudím, tak si urobím svět a postavím tam něco. Raz jsem stál velkou vilu, kterou jsem stál 4 hodiny. Jo, a povedlo se? Tu jsi stavil něco moderního nebo spíš středověkýho? No to bylo z dřeva. Aha. Ale to bylo prostě také, že spodok bol z brezového, potom ďalšie bol džunglové a proste som tam vymenil všetky tie 4 dreva. Jasne. Ja robím tu taký malý ten, tu pred domom, že to vyzeralo. No, pred domom, keď toto je dom, no tak to je taká základňa. Mne to príde, no to tie kamene zvonku. No tak vyzerá to dobre. Já mám sen s tou položenej, teďka to vykládám ještě břízou. Ten strop. Když za chvilku se budeš moci podívat, jak to tady vypadá. Tak jo, už mám i tuto vonku to urobené. Je tu zatím urobím ono, maličku stavbu toho. Které drvo ještě? Toto. Jaký jsi vybral? Tak to ako to bolo. Lebo je to malé. Zmenšená verzia. To bude pěkný, to bude pěkný. V těch chodbách to není tak vidět, ale když jsem tady teďka v té trošku větší místnosti, tak ten design se tady fakt výjímá. Tak je vidět, jaký to je pěkný design, co jsme zvolili. Wow. Wow. A to jsem zvědavý, co na to řekneš, až se přijdeš podívat. Že tady dodělám rozsvětlení glowstonama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To, co tu stavám, to je masterpiece, normálně. Tak to. Teďka dvakrát glowstone. Střecha tam byla s kvarcou. A ještě čo mi treba? Už nič. Ups, tady jsem se teďka přicvakl se schodem, ale už to za chvilku bude. Paráda. Ještě něco, ještě jsem by se mohl najít jedna, dva, tři. Sakra nevejde, no nic, tak to uděláme jednoduše takto. No to robím iba takto tu. Co tam teďka děláš? No a tu zmenšenou verziu toho domu, ako to vyzeralo. OK. No, sice to je tak trošku retardované, ale to je jedno. Cca, ako to vyzeralo.
Můžeme se pomalu blížit. Co? Můžeme se pomalu blížit k tomu. A hnedka ještě tady dodělám dvě světla a budu to mít. Tak já už pomalu jdem. Budeme dost. Tak čekaj ještě, já to fakt uděláš v tom finální, až v té finální verzi. Já jdem so shiftom. Budeme aj skákat pritom. Jedno světlo, jdeš. Za to jde pomalý. No, že ta forma zase tak blízko není. Ne, jsem se to ještě zničil, jsem si přidělal práci. Počkej, já jdem k vesniče, na mě budeme se pozerať. Tak. Co tu robíte? Připadení. No, to si... Nič, dobré. Já si ľahnu. Nejde! Mohli by přidat, že keď si unavený, tak si můžeš ľahnuť aj cez deň. Také. Mohli, no. To zkus napsat do mojenku, třeba ti to vezmu. Kac. Ma zapanuju. Ah, čítel. Co? Villager. Ty tak to dobře chytil na zapotěho, hejže. To má nahradu za něco, to čo bylo. Teda se mu trošku hlava začala otáčet, ale jako zbesil. Ty mě ho hádzalo. Máš besnotu, kámo? Já jsem mohl jít tu na takovou dělku. Tak jestli chceš, tak se mám ještě smeknout. Jsem zvědavý, co na to řekneš teďka teda. Jako jsem tady na to makal v podstatě celý díl. A fuj, čitel. Dobré to vyzerá. Jo? Líbí? Marihuana. Čekal jsem, že tě to napadne, jak mě tady to uvidíš. Chamaše kamle a ho jsem jednu. Už jedna tam není. Sorry, ti už zasadím. Jsem mal velké tužby. Ha, sorry. Patrně, to taky zase opakrát zničil, jsem tady dělal ty stěny. Myslíš, že ani skrz to takhle vidět, že jsem na zemi. Zupra do toho schoval. Ne, ale fakt počkej, já ti... Čekej tam. Já ti pošlu screen, jak jsem to viděl, jo, potom. Počkej, jestli tam... Dobrý, tak... Creeper na hlavu, abo zomba. Zombíku tam viac sedí. Turt. Turt. Ty ale. Počkej, je toto. Creeper. Počkať. Já vím. Kde to je? Tak to ukončíme. Máme na plánu právě 630 minut, 37. To taky bude stěna. Byl jsem při stěně. Ne, nechci to. Fuj. On to sbírá. Ty sbíratel. A už to nemám. A často mi je vidno sluchátka. Jsou no. I přes toho zombíka byli vidět. No já si jdem toto. To je nejlepší. Jo, tak končíme. Jsem barezak. To celkom vyzerá. Já tě vidím buknutý jo, zase s tou hlavou. Jo, fot to. Se vidíš normálně? Hej. Jedno. Tak, kde to ukončíme, kam půjdem? K trezoru, k farmě. Pojď se pojď ještě na to moje. OK, a já vlastně jsi tam ještě stavil. Nahoru mám jít? Tak jo. Tež teďka uvidíte ke konci dílu, jak si Zekir. Wow, dobře ty, dobře ty. Každý ještě něco nahoře? To nic, ale já se dělám vidno tu cestu. Ty jo, pěkně. Tam je to zmenšená verzia toho domu. Jo? To bylo ještě jenom je tak to aj to. Střecha. A tu mezi tým bylo. A dobré to vyzeralo. Zničit. Zničit. Ne. Já tu budem bývat. Jak si chceš. Tu bude mít dvere. Ne. Já, to je fakt pěkný, ty jo. Ta cesta se ti povedla. Ty
potom by sme mohli urobiť konečný diel, aby sme tak vyšli napríklad, by sme boli pri dedine, by sme proste s jednotkou, by sme dvaja tu natáčali, by sme išli na tých minecartoch, by sme to šli tu, aby sme potom ukázali všetko. Tak to uděláme, až to budeme končit tady tu, tady ten projekt, tady tu stavbu, a to můžeme takhle udělat, že ukážeme, co jsme tady zvládli. Hmm. To je dobrý nápad. To Minecraft jak aj urobil v té jeho sérii jednej. No. Kopíruješ. Tak kde ukončíme to? Parkour. Tak. Aha, tady prdele Glowstone. Tři prdele Glowstone. No, moje oblúbený, jsem ho tu dal všade. Ne. Kámo, bez shiftu. No to je bez shiftu. A tamhle to už asi neskočím. Ale, pozri. To je ľahké. Počkať. No, a tam. A jak lítá. Pozri. Vidíš? Pozri, jaký skok, ja som Hulk. Nieho. V jedno osmičke sú tie efekty, jak spadneš úplne iné. To teďka udělal, jak jsem spadnul, že to udělal ten efekt. Hele. No ale v jedné osmičce jsou trošku jiné. Jsou změněné. No, no, to jsou už ani lepší, tyjo. Protože na jedné osmičce už nějaký ten týden hraju. To je jedno. Tak kde to teda ukončíme? Někde tady poblíž bych to ukončil. A tě vidět na tu tvoji cestu. Pěknou. Tak... tu. Tady? OK. Ne. Tam říš? Mhm. Suicide. Tak jo, tak a tě vidět tam pěkně na zakrytou cestu. Tak jo, tak mi to teda pro dnešek ukončíme, doufám, že se vám tady ten díl z budu líbil, docela jsme toho stihli, že dost, že ano? No. A my se s vámi teda pro dnešek koučíme, děkujeme vám za shlídnutí a zase někdy, ahoj. Čus.